Om namo bhagavate Vasudevaya. Om namo bhagavate Vasudevaya. So we are reading from the Srimad Bhagavatam, 3rd canto, chapter 20, text 9. Čteme ze Šrímad Bhagavatamu, 3. zpěv, 20. kapitola, sloka 9. Vidura uvacha Prajapati Pati Srishtva Prajasargi Prajapatin Kim Arabhatabe Brahman Prabhruya Vyaktamargavit. Translation. Vidura said, "Since you know of matters inconceivable to us, tell me, O holy sage, what did Brahma do to create living beings after evolving the Prajapatis, the progenitors of living beings?" Překlad. Vidura řekl, jelikož znáš věci, které si ani nedovedeme představit, pověz mi, o svatý mudrci, co dělal Brahma pro stvoření živých bytostí poté, co se zrodili Prajapatiové, praotci živých bytostí. Yeah, so purport. Significant here is the word Avyaktamargavit, one who knows that which is beyond our perception. Význam. Významné je zde slovo Avyaktamargavit, které znamená ten, kdo zná věci, které přesahují naše vnímání. To know matters beyond one's perception, one has to learn from a superior authority in the line of the civic succession. Aby člověk poznal věci, které jsou mimo dosah jeho vnímání, musí se o nich poučit od vyšší autority v učednické posloupnosti. Just to know who is our father is beyond our perception. Už jen poznat, kdo je náš otec, je mimo dosah našeho vnímání. For that, the mother is the authority. Na tuto otázku je autoritou matka. Similarly, we have to understand everything beyond our perception from the authority who actually knows. Stejně tak vše, co přesahuje naše vnímání, si musíme nechat vysvětlit od autority, která tyto věci skutečně zná. The first Avyaktamargavit, or authority, is Brahma, and the next authority in the cyclic succession is Narada. První Avyaktamargavit, neboli autorita, je Brahma a další autoritou v učednické posloupnosti je Nárada. Maitreya Rishi belongs to that disciplic succession, so he also is Avyaktamargavit. Maitreya Rishi patří k téže učednické posloupnosti a proto je také on Avyaktamargavit. Anyone in the bona fide line of the cyclic succession is Avyaktamargavit, the personality who knows that which is beyond ordinary perception. Každý, kdo patří k pravé učednické posloupnosti, je Avyaktamargavit, neboli osobnost, která zná to, co je mimo dosah obyčejného vnímání. Vidura uvacha Prajapati Pati Srishtva Prajasargi Prajapatin King Arabhatame Brahman Prabhru Yavyaktamargavit. Since you know, Vidura said, since you know of matters inconceivable to us, tell me, O holy sage, what did Brahma do to create living beings after evolving the Prajapatis, the progenitors of living beings? Vidura řekl, jelikož znáš věci, které si ani nedovedeme představit, pověz mi, o svatý mudrci, co dělal Brahma pro stvoření živých bytostí poté,
co se zrodili Prajápatiové, praotci živých bytostí. Nama Om Vishnupadaya Krishna Preshaya Bhutale Srimati Bhaktivaibháva Svámí Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharine Nirvishesha Shunyavadi Pashadyadi Sharine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Achintya Kalu Ye Bhavanatam Sthakate Tarkina Yojayet. We find this verse in the Mahabharata. Tento verš jsme našli v Mahabharatě. Which means, což znamená, that subject matters which lie beyond our ability to comprehend, že témata, které jsou mimo dosah našeho vnímání, they should never become a topic for a mental speculation. Tak nikdy by neměly být námětem pro mentální spekulaci. Prakrtibhya param yacha tat achintyasya lakshanam. Therefore one should not try to understand transcendental subject matters. Proto člověk by se neměl snažit porozumět transcendentálním námětům. By the process of a mental speculation. Mentální spekulací. Now here we have a very interesting explanation by Jeho Svatost, the original commentator of Srimad Bhagavatam. Jeho Svámí, původní komentátor Srimad Bhagavatamu, podává velice zajímavé vysvětlení. I quote. Cituji. The inner guide Antaryami, the Paramatma, ten vnitřní vůdce Antaryami, Paramatma, all the different Vishnu expansions, nebo všechny ty různé expanze Vishnua, and the different spiritual realms, a různé duchovní oblasti. What is a spiritual realm? Jaká je třeba duchovní oblast? Vaikuntha. Vaikuntha, what else? Ayodhya, Goloka. Ayodhya, Goloka Vrindavan, Svetadvip, etc. Svetadvip a tak dále. So all these various spiritual realms, všechny tyto různé duchovní oblasti, everything is always present everywhere at the same time. Tak oni všechny jsou vždy přítomny současně. And it is nothing but the Supreme Lord himself. A není to nikdo jiný než nejvyšší Pán samotný. Each form, each respective realm fills everything without gaps in time and space. Každá podoba nejvyššího Pána a každá tato duchovní oblast zaplňují jakoukoliv mezeru v čase a v prostoru. It all exists at the same time. Oni prostě existují všechny současně. He further explains that the mundane law that only allows one thing to be present at a certain place at a certain time. Podle světských zákonů, tak objekt může být přítomen pouze v určitém čase na určitém místě. Does not exist in the spiritual realm. Ale toto neexistuje v duchovním světě. Where an infinite number of different chit forms and chit realms are present everywhere at the same time. Kde jsou současně přítomny všechny podoby chit a taky ty chit duchovní oblasti. This is called achintya. Tak tomu se říká achintya. This is commentary on the Vishnu Purana. Tohle je komentáře k Vishnu Puráně. And Bhagavad Gita, Lord Krishna also explains. A Bhagavad Gita to Pán Krishna také vysvětluje. Maya tadamidam sarvam jadadavyakta murtina is another achintya concept. To je další pojetí toho achintya. Avyakta murti. Avyakta murti. It is a form. Je tady podoba. The murti means form. Murti znamená podoba. But avyakta. Ale avyakta. Not manifest. Která není projevena. So let the scientists measure that. Tak ať se to pokusí vědci změřit.
It's not manifest. Ona není projevena. They can try to measure as much as they like. Oni se můžou snažit to měřit, jak chtějí. Sthani sarvabhutani nachaham teshvavastitaha. By me in my unmanifested form, Krishna explains, he pervades the entire universe. Krishna vysvětluje, že já ve své neprojevené podobě prostupuji celým vesmírem. Everything is resting on the Supreme Lord's energy. Všechno spočívá na energii nejvyššího Pána. Just like the energy of the sun pervades the entire universe. Stejně jako energie slunce taky prostupuje celým vesmírem. Similarly, the Lord's presence is pervading the entire universe. Tak podobně ta přítomnost Pána prostupuje celým vesmírem. Just like our consciousness pervades our body, entire body. Stejně jako naše vědomí je prostoupeno celým naším tělem. There's sensation, conscious perception in the finger. Tak naše vědomí je přítomno i v tom prstu. And the toe. A v palci. Head, everywhere. Ve vlasech, všude. So similarly, Lord Krishna, he pervades the entire universe. Stejně tak Pán Krishna prostupuje celým vesmírem. Atashri Krishna namadi nhabhavit grayam indriyai. But it is not perceptible to our senses. Ale on není vnímatelný našim smyslům. Indriyai. Indriyai. It is a sense perception, as Srila Prabhupada explains in the Ishopanishad. Toto smyslové vnímání, jak Srila Prabhupada vysvětluje ve Šri Ishopanishadě, it is so limited. Je tak omezené. But still we try to base our intelligence, so-called intelligent conclusions. Ale přesto my si tolik zakládáme na těch takzvaných inteligentních závěrech. Basically on sense perception. Které jsou v podstatě založeny na tom smyslovém vnímání. The mind is also a sense. Mysl, to je taky smysl. It's considered to be the inner sense. Ona je považována za smysl uvnitř. And based on that is our material intelligence. A na tom je založena naše materiální inteligence. So with the help of our sense perception, our mind and intelligence, we cannot understand the spiritual nature. Že za pomocí našich smyslů, mysli a inteligence nemůžeme porozumět, co je duchovní příroda. Srila Prabhupada explains in the purport. Srila Prabhupada vysvětluje ve významu. To this Maya Tadam Idam Sarvam verse of the Bhagavad Gita. K tomu verši z Bhagavad Gity. Premanjana Churita Bhakti Vilochanina Santa Sadhaiva Desho Vilokayanti. That one can see Govinda. Že člověk může vidět Govindu. Always within himself and outside himself. Neustále, jak uvnitř, tak taky vně. If one has developed the transcendental loving attitude towards him. Pokud k němu rozvinul láskyplný postoj. Thus for people in general he is invisible. A proto pro lidi obecně Govinda není viditelný. Here it is said that although he is all pervading, everywhere present, what is the sound? Takže tady je řečeno, i když je všeprostupující, he is not conceivable by the material senses. Tak není vnímatelný hmotnými smysly. This is indicated in this particular verse. A toto je zmíněno zvláště v tomhle verši. By the words avyakta murti. Těmi slovy avyakta murtina. And although we cannot see him, takže ačkoliv ho nemůžeme vidět, everything is resting in him. Všechno v něm spočívá. That is called achintya. Tomu se říká achintya. Then Srila Prabhupada further explains that the entire cosmic manifestation is a combination of just two energies. Srila Prabhupada ale vysvětluje, že celý kosmický projev je kombinací dvou energií. The spiritual energy and the material energy. Duchovní energie a materiální energie. Everything is a combination of these two energies. Všechno je kombinací těchto dvou energií. Very simple. Je to velice jednoduché. But the material science makes it so complicated. Ale hmotná věda to příliš komplikuje. And still they don't understand. A pořád to nechápou.
You just have to know that simple formula. Oni se musí naučit tady tuhle jednoduchou formuli. The spiritual energy, material energy. Že existuje duchovní energie a hmotná And energie. everything is a combination of both. A všechno ostatní je kombinací těchto dvou. That's all. To je všechno. So nice. Our philosophy is so nice. Naše filozofie je tak pěkná. The nucleus. Nucleus? Nukleony. Nukleony. The yadra Yeah. in the Russian language, no? The yadra. Something like this. Or the Czech. The yadra. Yeah. Controls and regulates the activities of the human cell. Takže tyhle jádra ovládají vlastně ty buňky v těle, v lidském těle. In other words, it's a growth and metabolism. Tak je tím myšleno růst a metabolismus, látková výměna. And it carries the genes. A taky přináší geny. Structures that contain the hereditary information, or what we call DNA. Struktury, které přináší dědičné informace, nebo čemu říkáme taky DNA. A self-replicating material present in nearly all living organisms. Takže ten sebereprodukující mechanismus tak je přítomen ve všech lidských bytostech. As the main constituent of a chromosomes. A hlavním složkou toho je chromozom. That's the carrier of the genetic information. To je ten nosič té genetické informace. In the molecular biology science, molekulární biologii, they actually admit oni tohle uznávají. That the gene regulation že to řízení genů in the higher organisms, v těch vyšších organismech, it is very difficult to understand. They admit. Je velice obtížné tomu porozumět. Tohle oni uznávají. They cannot understand it clearly. Není možné to jasně pochopit. Formerly they thought they understood. Dříve oni si mysleli, že už to chápou. Because during Darwin's time, protože v časech Darwina, they thought that the cell was a simple lump of a semi-liquid substance, or what they call plasm. Oni považovali, že buňka to je vlastně jenom takový zhluk napůl tekutých složek. But today they have discovered that the human cell is so complex. Ale dneska oni odhalili, že lidská buňka je tak komplikovaná. Just one cell. Jenom jedna buňka. It's so complex. Je tak složitá. It is more complex than the structure of a medium-sized city. Ona je složitější než město střední velikosti. So complex. Je tak složitá. So where did this high tech in low life? No, we have to explain about the digital code. Tak nejdříve musíme vysvětlit digitální kód. The complex system of a molecular mechanism is so rich in the digital coding. Ten složitý systém molekulární je tak obohacen těmi digitálními kódy. Yes. And then the next question would be, where did this high-tech information in low life come from? A teďka otázka, odkud tady tato složitost a ta digitální informace pochází? This is why they call it DNA. A proto oni tomu říkají DNA. DNA enigma. DNA enigma. Enigma means something which is mysterious. Enigma znamená něco, co je záhadného. They cannot understand. Oni tomu nemůžou porozumět. And every person's body consists of over 1 trillion cells. Každé lidské tělo je tvořeno 1 trilionem buněk.
One cell is so complex. A jedna ta buňka je tak složitá. And now the human body, it has something like 1 trillion cells. A v našem lidském těle je těch buněk něco kolem trilionu. And almost every one of these cells includes a DNA molecule. A skoro každá ta buňka obsahuje DNA molekuly. Where does it come from? Kde se to vzalo? Where did the digital code embedded in DNA originate? Kde ten digitální kód zakodovaný v DNA, kde se vzal? Čím byl nakodován? Where does it come from? Kde se to vzalo? It is obvious that the specified information in DNA pointed to the design of intelligence. Takže tady tato informace zakódovaná v DNA nám jasně poukazuje na to, že tady je nějaká vyšší inteligence. You just take a seed of an apple. Jenom vezměme semínko z jablka. So small. Je tak malé. And how much information is inside already? A kolik informace už je v něm uloženo? You place it in the ground. Když ho dáš do země Put some water on it. a poliješ ho vodou, The whole apple tree comes out. tak vyroste celá jabloň. Why not orange? A proč ne pomerančovník? Or banana tree? Nebo banánovník? Or something else? Nebo něco jiného? Or human being? Nebo lidská bytost? No. Ne. Exactly apple tree. Vyroste z toho jabloň. Where does this information come from? A kde se vzala ta informace? What is the probability of the precise genetic information in DNA involving by chance? Jaká je What is pravděpodobnost? the probability? Jaká je pravděpodobnost, že ta informace digitální v tom DNA se tam objevila náhodou? You want to hear the reply? Chcete slyšet tu odpověď? Nil. 0. Žádná. In addition to chance, Kromě tady té náhody, scientists have offered other answers to the origin of the genetic information found in the DNA. věda nabízí další vysvětlení, kde se vzala ta digitální informace v DNA. Natural selection, Přirozený výběr, self-organizing natural laws, sebeorganizující přírodní zákony, or some combination of these. nebo kombinace těchto dvou. With a chance, it can never explain where the information originated. Takže tady s tou teorií náhody oni nemohou vysvětlit, kde se tady ta informace vzala. It doesn't matter how you might call it. Můžete tomu říkat, jak chcete. The information has to come from somewhere. Ta informace od někud musí přijít. DNA exhibits clearly signs of a designing intelligence. DNA jasně poukazuje na plánovanou inteligenci. The scientific community is afraid of religion masquerading as science. Vědecká komunita se velice obává náboženství, které prakticky likviduje tu vědu. I think these religious people, they just put on a mask, imitating science. Oni si myslí, že ti lidé, kteří praktikují náboženství, takže jenom si na sebe dávají takové masky a předstírají, že to je věda. Intelligent design, intelligent design is based on scientific reasoning. Ale ten inteligentní design se zakládá na vědeckém opodstatnění. But may have a larger religious implications. Ale může mít taky různé náboženské vysvětlení. Intelligent design. Inteligentní design. This comes too close to God. To už se příliš blíží k Bohu. This is why they argue. A proto oni namítají. When you point to intelligent design, když vy teďkom poukazujete na ten inteligentní design, a creator as the origin of the universe, a na stvořitele jako původce vesmíru, then you are not a scientist any longer. Tak už nejste ale vědci. At that point you become a philosopher. V tomhletom okamžiku se stáváte filozofy. Or a religious mouthpiece. A nebo náboženskýma čím? Hlasnou troubou. Hlasnou troubou.
but not a scientist. Ale nejste vědci. Since science is defined as what? Jelikož věda je definována jako the study of the nature and behavior of the physical universe. Studium chování toho fyzikálního vesmíru. He always slows down in the middle of the class. He slows down. What is happening? This study of nature and behavior of the physical universe based on observation, experiment. Takže to studium chování toho fyzikálního vesmíru je založeno na pozorování, experimentech, measurement, na měření. Then we talk about science. A v tomhle případě se dá hovořit o vědě. Supporting the theory of intelligent design is pretty much accepting the most unlikely and wildest idea. Ale podporovat tady tu teorii inteligentního designu, tak to je jako se zastávat těch nejdivočejších myšlenek. Of how we came into existence. O tom, jak jsme vznikli. Without a shred of evidence. A není v tom ani špetka důkazu. To lend to the theory. Co se týká tady té teorie. It involves no observation. Není tam v tom žádné pozorování. No experiment. Žádný experiment. No measurement. Žádné měření. Now you have to imagine you're sitting. There's some panel discussion in the TV, main TV channel. Teď si představte, že v hlavním vysílacím čase probíhá takové diskuze. You represent ISKCON. Vy tam sedíte a reprezentujete ISKCON. And this is now the argument to you. A teďkom tady tohle jsou ty argumenty proti vám. How would you reply? Co byste na to odpověděli? We would reply. My bychom odpověděli. This argument would lead to the conclusion. Tento argument by vedl k závěru. That the statement that we possess intelligence. Že ten výrok, že vlastníme inteligenci, is not a scientific statement. Tak to není vědecký výrok. It is a philosophical statement or religious belief that we possess intelligence. To je jenom filozofický výrok anebo nějaká náboženská víra, že máme inteligenci. Would be the same conclusion. To by byl stejný závěr. Just the opposite. Ale právě naopak. Because of the overwhelming evidence. Díky tady té záplavě těch důkazů of a measurable observation a těch měřitelných pozorování in the structure of human cells, v té struktuře lidské buňky, the DNA, etc., DNA a tak dál, the natural conclusion must be, tak ten přirozený závěr musí být, that there's intelligence involved. Že v tom je zahrnutá inteligence. When we talk about the laws of biophysics, když hovoříme o zákonech biofyziky and this universe, a tohoto vesmíru, so that would be our reply. Tak to by byla naše odpověď. And then we back it up a pak to ještě podpoříme šástrou. Bhagavad Gita. Mayata kshena prakriti sute shachacharam hetunanena kauntaya jagdavi parivartati. Krishna clearly states in this verse. V tomto verši Krishna jasně říká. The material nature, Krishna explains, Krishna vysvětluje, materiální příroda, which is one of my energies, která je jednou z mých energií, is working under my direction. Tak funguje pod mým dohledem. Here we have it. Tady to máme. Krishna directly explains. Krishna přímo to vysvětluje. That his intelligence is behind everything. Že on a jeho inteligence stojí za vším. But the problem is they don't believe it. Ale problém je, že oni tomu nevěří. So they, their conclusions is based on faith. Proto jejich závěry se zakládají na víře. Because they don't believe it. Protože oni tomu nevěří. And then they talk, they accuse us. A pak nás obvinují. Of basing our conclusions just on faith, on belief. Že naše závěry zakládáme pouze na víře. We do not accept these statements of the Bhagavad Gita of Shastra merely based on faith. My ale nepřijímáme tady ty výroky a závěry Bhagavad Gity pouze díky víře.
Because we can believe so many things. Protože věřit můžeme ledas čemu. So why do we have faith? Takže proč máme tuhle víru? Because it is reasonable. Protože ona je opodstatněná. It makes sense. Dává to smysl. This is why we always emphasize study Prabhupada's books, study. Proto neustále zdůrazňujeme, studujte Prabhupádovy knihy, studujme. Don't just accept everything just on faith. Nepřijímejme jenom všechno slepě na základě víry. But faith, of course, is necessary. Víra, ovšem, ta je potřeba. But we don't want to use blind faith. Ale my nechceme používat slepou víru. No blind faith. Žádná slepá víra. And no blind doubt. A žádné slepé pochyby. No blind doubt either. Ani slepé pochyby. To doubt is a sign of intelligence. Pochybovat, to je známka inteligence. But blind doubt, that is unnecessary. Ale slepá pochyba, ta není potřeba. Jagat avyakta murtina, by me, by my unmanifested form, everything is pervaded. Krishna clearly explains. Krishna tady jasně vysvětluje, že ve své neprojevené podobě vším prostupuje. The Rupa Goswami writes, Rupa Goswami píše, nothing is impossible for the Supreme Lord. Pro nejvyššího pána není nic nemožné. Or his pure devotees. Nebo pro jeho čisté oddané. Or his abode. A nebo pro jeho sídlo. Or his own course of time. Nebo pro jeho čas. They all possess inconceivable power. Oni všichni obsahují nepochopitelnou sílu. We even find in this world inconceivable power. I v tomto světě nacházíme nepochopitelnou sílu. Like in gems. Jako drahokamy. Some gems, they also possess inconceivable power. They just heal some disease. You just put it around your neck, then there's some healing power. Některé z těch drahokamů mají nepochopitelnou léčivou schopnost, když je nosíte na krku, tak vás vylečí. Inconceivable. To je nepochopitelné. Some mantras, they also possess inconceivable power. Některé mantry obsahují taky nepochopitelnou sílu. Of course, especially the Maha Mantra. Ovšem, zvláště Maha Mantra. Some of you might remember the early days when we went on Harinam for 6 hours a day, every day. Někteří z vás si pamatujete, v těch raných časech jsme chodívali na Harinam na 6 hodin. The Maha Mantra just, it does inconceivable things. A jenom ta Maha Mantra dělala zázraky. Just that vibration. Jenom ta vibrace. People are behaving and acting in inconceivable ways. Lidé se na základě té mantry začali chovat úplně nepochopitelně. I remember we were chanting in the winter time. Pamatuji si, jak jsme jednou zpívali v zimě. In Germany. V Německu. On Harinam in the winter time. Na Harinamu v zimě. Oh, there's so many stories. Máme tolik příběhů. We did not wear any underwear. My jsme nenosili žádné spodky. I mean, how to explain it? The long underwear. Ty pánské spodky, no. Only dhoti. Pouze dhoti. Because we thought it is Sanskritification. Protože jsme si říkali všechno další, to je smyslový požitek. Not Vedic. To není védské. To wear this long underwear. Nosit ty dlouhé spodky. So we always had these blue legs after some time. Tak po nějaké době nám vždycky zmodraly nohy. And then we had to run into these, big shopping centers. Tak jsme museli běžet do nějakého nákupního centra. Because they have, when you enter, then they have this warm air, the blowing. Protože když tam jdete, tak u toho vchodu tam fouká ten horký vzduch. So all of a sudden, 10, 15 Hare Krishnas just rushed in and takže z ničeho nic tam vtrhlo těch 10-15 Hare Krishna a začali si tam zahřívat ty modré nohy. And the dhoti always went little bit, a taky ten vzduch nadnášel jim to dhoti, tak to museli prostě si neustále přidržovat. Anyway, so we went on Harinam winter time. Takže v zimě jsme šli takhle na Harinam. Then I remember we were chanting so ecstatically. Pamatuji si, zpívali jsme tak nadšeně. And then there was a very, very rude person. A pak tam byl jeden takový hrubý člověk. And
ran toward the devotees. A on běžel proti oddaným, To punch them or something. aby nás praštil. Very aggressive person. Velice agresivní. Big body. Velký chlap. So he ran towards us. Tak proti nám běžel. And we were just immediately changing to another mantra. Tak okamžitě jsme změnili další mantru. The Singha mantra. Zpívali jsme Nrsimha mantru. And just when we changed to the Nrsimha mantra, a zrovna v tom okamžiku, kdy jsme přešli na Nrsimha mantru, looking at him, expecting anything, tak jsme se na něj dívali a čekali jsme, odkud to přijde. Slipped on the snow. Tak najednou on uklouznul na sněhu, spadl na zem, smashed his head, praštil se do hlavy, got up slowly, pomaličku se pozbíral and left. a odešel. Achintya. Achintya. So there's inconceivable power in mantras. Ano, nepochopitelná síla je taky v mantrách, in gems, v drahokamech, in herbs also. taky v bylinách. Achintya Shakti is there, even in material objects. Dokonce i v těchto materiálních objektech je Achintya Shakti. So why there cannot be any inconceivable potency in the Supreme Lord? Tak proč by se tato nepochopitelná síla nenacházela v nejvyšším pánu? So this question is being raised. Takže byla vznesena tato otázka. Certainly the Lord is full of inconceivable potency. Takže je jasné, že nejvyšší pán má plno těchto nepochopitelných sil. Everything is simultaneously as another Achintya. A to je další Achintya. Everything inconceivable, one and different from him. Achintya znamená, že jsou zároveň totožné a liší se od něho. Achintya Veda Veda Tattva. Achintya Veda Veda Tattva. Just like the living entity is a part and parcel of Krishna. Tak jako živá bytost, ona je částečkou Krišny. So that's one aspect. Tak to je jeden aspekt. One side. To je jedna strana. But the living entity cannot claim that Krishna is part and parcel of me. Ale živá bytost nemůže tvrdit, že Kršna je mou částí. So from Krishna's perspective, takže z Kršnova pohledu, everything is non-different from him. Všechno se od něho neliší. Everything is his energy or his part and parcels, etc. Všechno je jeho energie, všechno jsou jeho částečky. But the part and parcel cannot make the same claim. Ale ta částečka nemůže tvrdit stejnou věc. So we are different from Krishna. Takže my se lišíme od Kršny. But at the same time we are one with Krishna. Ale zároveň jsme s ním totožní. From Krishna's perspective. Z Kršnova pohledu. Living entity is his part and parcel. Živá bytost je jeho částí. But we cannot. Ale my to tvrdit nemůžeme. See Krishna this way. My se na Kršnu takto dívat nemůžeme. Krishna is part and parcel of me. Kršna je mou částí. So like this, Achintya Veda Veda Tattva. Takže takhle je to Achintya Veda Veda Tattva. Everything is one simultaneously, but also different from him. Všechno je zároveň totožné a zároveň se od něho liší. So these were some thoughts related to the verse today. Takže to bylo pár myšlenek k dnešnímu verši. Any questions? Má někdo otázku? Yes. Je to zásah od zvenku, který v podstatě narušuje Krišnův plán, a nebo je to milost Krišny, která umožní člověku třeba vylečit nevylečitelnou nemoc. Jak to máme brát? Some little question. So she speaks about the gene therapy. Mataji speaks about the gene therapy. I understood he. She. And she's asking, is it Krishna's plan or something we should avoid? What? Krishna's plan? Yeah, that they discover this gene therapy. You can use this for even healing or something. Is it Krishna's plan? Or Krishna's mercy? Is it Krishna's mercy that we can use? Everything is Krishna's mercy. Všechno je Krishnova milost. Everything is Krishna's mercy. Všechno je Krishnova milost. The whole cosmic manifestation is Krishna's mercy. Celý ten vesmírný projev, to je Krishnova milost. Even if we experience something negative, I když zažíváme něco negativního, that should bring us closer
to Krishna's lotus feet. Tak to by nás mělo přiblížit ke Krišnovým lotosovým nohám. Why these negative experiences? Proč jsou tady ty negativní zážitky? Search for the absolute truth. A to hledání absolutní pravdy. Why do I suffer? Proč trpím? Why is so much negativity in this world? Proč je v tomto světě tolik negativních věcí? What do you expect? Co očekáváš? A prisoner cannot complain that, why is so much suffering in the prison house? Vězeň si nemůže stěžovat, proč teďka ve vězení tolik trpím. Why I have no wallpapers? Proč tady nemám tapety? You cannot complain. Si nemůže stěžovat. This is all meant for him to come to the point of realizing Všechno je to tak pro něho zařízeno, aby zrealizoval, that he did something wrong. že udělal něco špatně. Therefore he is in a prison house. Proto se nachází ve vězení. And he should get out as soon as possible. A co nejdříve by se měl z toho vězení dostat. If he behaves very nicely, Když se chová velice hezky, then he might be released earlier. tak ho můžou pustit dřív. That's the whole point. O to jde. So whatever goes on here, ultimately it is Krishna's mercy. Že cokoliv, co se tady děje, tak v konečném smyslu je to Krišnova milost. It is the government's mercy. To je milost vlády, The prison house. to vězení. But the problem is, Ale problém je, when we use it in a wrong way. že když to špatně použijeme, Again, it is if you look from Krishna's perspective, zase, když se na to podíváme z Krišnova pohledu, it is all Krishna's mercy. tak všechno je jeho milost. There's no injustice in Krishna. V Krišnovi není žádná nespravedlnost. There's no evil in Krishna. Není v něm žádné zlo. Whatever he does, Cokoliv udělá, it is Krishna's mercy. to je jeho milost, Meant for the benefit of the living entity. která je určená pro prospěch té živé bytosti. Lord Krishna doesn't have any other purpose. Pán Krišna nemá žádný jiný účel. Just wants to benefit us. On chce jenom, aby jsme prospívali. But we have to use it in a proper way. Ale my to musíme použít náležitým způsobem. So whatever we might discover, Takže ať objevíme cokoliv, if we use it properly, když to použijeme správně, then it is for our benefit. tak pak je to pro náš If prospěch. we use it improperly, Když to použijeme špatně, it is not for our benefit. tak to není pro náš But prospěch. it is still Krishna's mercy. Ale pořád je to Krišnova milost, Because that negative experience, protože ta negativní zkušenost, we use it improperly, že to použijeme špatně therefore I have to suffer, a potom musím trpět, and that hopefully would or should bring us tak doufejme, že nás to pak dovede closer to the search blíže tady k tomu hledání of the absolute truth. absolutní pravdy. What is this world? Co je tenhle svět? Why am I here? Proč jsem tady? All these questions. Všechny tyhle otázky. It's all Krishna's mercy. Všechno je Krišnova milost. What was that story of the king? Jaký byl příběh s tím králem? Went to the kitchen, no? Je. He was hunting. Ano, You know král. the story? Je. So you tell the story. Máme ten příběh s králem, který But short, don't you? chtěl vyrazit na lov a vzal si sebou doprovod a jeli prostě na těch koních a ten kůň najednou tam byl ušknutý hadem, tak ten král prostě spadnul, ale tam mu ještě předcházelo to, že on tam uvěznil, že? Ano, toho Děkuji. svého Ministra uvěznil. Jo. A potom ten král zůstal tam najednou v té džungli bez toho koně, přepadli ho ti lupiči a chtěli ho obětovat a najednou zjistili, že on nemá prst jeden, protože se v kuchyni předtím, než byl na ten lov, tak se říznul. Because the servant, he always said, Krishna's mercy, anything would happen, Yes. Krishna's mercy, Krishna's mercy, Krishna's mercy. Ano, a ten jeho minister, cokoliv se tomu králi přihodilo, tak vždycky to komentoval. To je Krišnova milost, to je Krišnova milost. No, tak ten král už mu to lezval na nervy, tak ho zavřel a potom právě ho měli obětovat a teďka zjistili, že nemůžou, že to tělo je narušené, tak ho pustili a teďka ten král se vrátil a strašně pustil toho ministra, objímal ho, děkoval mu a říkal, to byla fakt Krišnova milost, že jsem neměl ten prst. No ale víš co, musíš mi teďka vysvětlit,
jak to, že jsem tě uvěznil? A ty říkáš, že to je taky Krišnova milost. A mu říká, no, protože kdyby byl s tebou, tak by obětovali mě, protože já jsem zraněný nebyl. All Krishna's mercy. To je všechno je Krišnova milost. Whatever happens. Cokoliv se nám přihodí. But intelligence means that you do not suffer unnecessarily. Ale inteligence znamená, že se vyhýbáme tomu utrpení, které není potřeba. Of course, we cannot talk to the public like that. Ovšem, takhle nemůžeme mluvit na veřejnosti. Can you give some explanation about, why some particular war is happening? Když se nás zeptají, What's the perspective from the Krishna consciousness side? jak se díváte z Krišna vědomého pohledu na to, že se teďkom děje tady ta válka? It is all Krishna's mercy. A my řekneme, to je všechno Krišnova milost. They would immediately, escort you. Tak okamžitě by nás odvezli. Security. Nějaká ochranka. That's a very high understanding. Toto je velice vysoké pochopení, Everything is Krishna. že všechno je Krišnova milost. Anything else? Něco dalšího? Tak je nová informace, to je vlastně karma. A když, jestli je to stejný termín. This gene information, is it karma? Of course, yeah. Ano. A jak v tom jsou ti polovozy ještě, když je ten Kršna, polovozy skrze něj řídí ty naše. It's all karma, whether you have blue eyes or brown eyes or big nose, small nose. To je všechno karma. Big feet, small feet. Jestli jsme modroocí nebo hnědoocí, nebo jestli jsme velcí nebo malí, a tak dále. Whether your body is a human body or animal body or whatever. Jestli máme lidské tělo nebo nějaké zvířecí tělo, all karma. To je všechno karma. Jak jsou právě ti polovozy? Then what about the demigods? Because ty genetické informace. How they are involved in this genetic information? How they involved? Yes. The demigods, they are in the positions to manage this universe and with helping Krishna with organizing. I don't have such a detail. I don't have. Takovéhle detaily prostě nemám. Somebody has such a information. Někdo má něco k tomu? You can make research work. Můžeš to rozkoumat. Anything else? Ještě někdo něco? Nothing. There. Yes. Někdy ta milost je třeba přichází tolik, že nám to může bránit v dané službě. Z čeho přichází hodně? Té milosti, že přichází tolik, že nám to může bránit v dané službě, třeba, že jsme nemocní, tak je to jako zase asi pro náš prospěch, aby nás to zase víc přiblížilo k Bohu. Sometimes we are getting so much mercy that it could be obstacle in our service. For example, when we get some disease. Somewhat. Disease. Somewhat. Disease. Disease. Yes. So it is also like mercy of Krishna, but it's obstacle in our service. A říká se právě, že Krishna dává oddanému tolik, co je schopný zvládnout. So, and also we hear that Krishna gives to the devotees so much things. Like when you overeat. Tak jako když se přejíš, then you have some disease. Tak pak z toho máš nějakou nemoc. Some, stomach ache. Prostě bolí tě žaludek. Or what else you get? Nebo co ještě z toho můžeš mít, když se přejíš? Diarrhea. Průjem. Or constipation. Nebo zácpu. some problem. Prostě nějaký problém.
So how is that Krishna's mercy? Tak jak je tohleto Krišnova milost? It is Krishna's mercy that I should come to the conclusion. Krišnova milost to je, protože bych měl přijít k závěru. I should come to the enlightenment. Měl bych přijít k tomu osvícení, That I should not overeat. že bych se neměl přejídat. Krishna's mercy. To je Krišnova milost. But one who is more intelligent, Ale ten, kdo je inteligentnější, he will not overeat in the first place. tak on se v prvé řadě přejídat nebude. Because he is aware of the consequences. Protože si je vědom těch následků. So he is avoiding. Tak on se tomu vyhýbá. Avoiding unnecessary suffering. Vyhýbá se zbytečnému utrpení. Yeah. It's a question of intelligence. Je to otázka inteligence. Krishna gives intelligence. Krishna dává inteligenci. It's also Krishna's mercy. To je taky Krishnova milost. He gives intelligence. Že nám dává inteligenci. Ignorance always results in suffering. Nevědomost vždycky končí utrpením. I've heard that ignorance is bliss. Já jsem slyšel, že nevědomost je blažená. Yeah. Ignorance is bliss. What is the idea of this behind ignorance is bliss? A co je v pozadí za tím výrokem nevědomost je blažená? How do they explain? Like the children, they are innocent, they don't know this responsibility, you know, so they're just playing like animals, you know. Like animals? He wants to prepare himself for Vanaprastha. Yeah, this is why on one hand, children are very blissful. Ano, na jednu stranu třeba malé děti jsou velice blažené. But I'm also hearing that they're crying a lot. Ale taky slýchávám, že hodně pláčou. Always crying. Pořád prostě pláč. So that bliss in ignorance, it is very short. Tedy ta blaženost v nevědomosti je velice krátkodobá. You're always being followed by some screaming, something happening in the wrong way. Velice brzy poté to přejde v nějaký křik a nářek. Is it not? Není to tak? Or this drunkard, he's lying, like he's vomiting, lying on the ground, you know, and he's thinking he's blissful. You know. I don't know what he's thinking. Nebo ještě příklad s opilcem, který leží na zemi v těch vlastních zvratkách, výkalech a myslí si, že je blažený, a Maharaj říká, já nevím, co on si myslí. I don't think he's thinking much. Já myslím, že on ani moc nepřemýšlí. That's another problem. To je další problém. What was that statement? I forgot. Jak byl ten výrok? Some very, very intelligent person. Někdo velice inteligentní. He analyzed society. Tak dělal takový rozbor společnosti. And he made that statement. A potom řekl takový výrok. That most people in society, most of the time, they do not think. Jeho závěr byl, že většina lidí většinu času ve společnosti tak nepřemýšlí. It's very rare to find someone who's actually thinking. Je velice vzácné najít někoho, kdo opravdu přemýšlí. Because everybody's just busy doing things. Jinak všichni ostatní dělají věci. Thinking, of course, in terms of higher thoughts, higher thinking. Ale tady to přemýšlení, to je myšleno samozřejmě o těch vyšších námětech. Who am I? What is this universe? Kdo jsem? Co je tenhle vesmír? Hardly anybody is thinking. Tak stěží najít takového člověka. Just the thoughts related how to maintain the body. Oni mají jenom myšlenky o tom, jak udržovat své tělo, how to maintain the family, rodinu, society, společnost. With no higher thoughts. Ale nemají žádné vyšší myšlenky. So he mentioned something that I forgot. It was such a nice statement. To byl tak pěkný výrok.
si na něj related nevzpomínám. to hardly anybody's thinking. Vztahuje se to k tomu, že prostě většina lidí And nepřemýšlí he is thinking, I don't know what, 3 times a day or something. He made a statement. a on něco v tom smyslu, že přemýšlí alespoň 3krát denně. But in Krishna consciousness, Ale ve vědomí Krišny we think every day. my přemýšlíme takto každý den. Every day we are thinking Každý den přemýšlíme. about higher thoughts, cultivating higher thoughts. My rozvíjíme tady tyhle ty vyšší myšlenky. Every morning, Každý ráno. in the evening, in most temples, A večer taky ve většině chrámů. again, Bhagavad Gita class, Ano, máme i Bhagavad Gita přednášky. reading Krishna book. Nebo čteme z Krišna knížky. Again, we're thinking, cultivating higher thoughts. A opět čteme a kultivujeme ty vyšší myšlenky. So these Hare Krishnas, the Hare Krishna people, they're thoughtful people. Takže tito oddaní Krišny, oni jsou přemýšliví. They're truly thinking. Oni fakt přemýšlí. The people should take, they should benefit. A lidé by z toho měli vzít prospěch. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai, Srimad Bhagavatam ki jai.